Memodu. Vítám vás u dalšího videa naší Memodu Akademie. Dnes se spolu podíváme na několik témat, které vám pomůžou vybrat střední i větší bateriové úložiště pro různé typy použití. Je to poměrně obsáhlé téma a tak video rozdělíme do několika kapitol pro lepší orientaci. Začneme tedy u první kapitoly a to jsou základní a pokročilé funkce bateriových úložišť, protože požadavky na úložiště jsou to, od čeho celý výběr začíná. Jak všichni víme, základní výhodou bateriových úložišť je možnost využívat vyrobenou elektřinu takzvaně s odkladem. Tuto základní funkci získáte automaticky z pořízení baterie. Rozšířenou, i když pořád základní funkcí je tzv. Špičkování, kdy jste schopni díky kapacitě baterie oříznout špičky spotřeby elektřiny. Tím pádem můžete snížit rezervovaný příkon a obzvláště u větších budov a podniků se funkce výrazně propisuje do ekonomiky a šetří náklady. Pojďme se ale podívat dál na pokročilejší funkce, které nemusí být každému známy. Jednou z často zmiňovaných funkcí a také požadavkem investorů je záložní napájení, známé také jako backup. To umožňuje napájet odběrné místo z baterie v případě výpadku elektřiny. Mnozí z vás s touto funkcí mají zkušenosti z rezidenčních instalací, kde jde poměrně o běžný a logický požadavek. U větších úložišť je však důležité myslet na to, že cena backupu je poměrně úměrná jeho velikosti. Je tedy klíčové získat informace, na co zákazník backup vyžaduje, případně jaký výkon je třeba, například klíčové stroje, vykrýt. Správné dimenzování může v důsledku ušetřit spoustu peněz a práce všech stran, protože je velký rozdíl mít záložní napájení s kapacitou 500 kWh na celou kapacitu nebo na polovinu kapacity. I přesto je backup velmi poptávanou funkcí a ze strategického hlediska má přidanou hodnotu. Obchodování s elektřinou a EMS. Obchodování je zdaleka tou nejzmiňovanější funkcí bateriových úložišť a není se čemu divit. Je to úplně nové odvětví s obrovským potenciálem a jedna z cest k zelenější energetice. S připravovanou novelou energetického zákona Lex OZE 3 se tak může otevřít úplně nový segment trhu, který láká investory. Má to ale jeden háček. Obchodování je možné pouze s chytrým řízením baterie, takzvanou EMS-kou. EMS je velmi široký pojem a i když ji někdy můžeme najít jako součást baterie od výrobce, nemusí vám zajistit vstup na trh s elektřinou. EMS je samostatná kapitola a ještě se k ní vrátíme později u dalších kapitol, ale obecně můžeme EMS dělit na ty od výrobce, které mají základní funkce nastavení a správy a chytrá řízení od třetích stran. Ty nabízí komplexnější využití systému, obchodování s elektřinou, ale i dispečerské řízení a další funkcionality. Tyto obsáhlé EMS se konfigurují vždy na míru podle požadavků zákazníka a distributora. Chemie a bezpečnost. Kolem bezpečnosti baterií koluje spousta názorů a ne všechny jsou podložené fakty. Dnes na trhu s bateriovými úložišti najdeme dvě základní chemie článků, NMC a LFP. Nejprve si pojďme říct, že všechny baterie na bázi litia jsou iontové a obsahují elektrolyt z lithné soli. Názvy MNC a LFP označují materiál katody, která má ovšem zásadní vliv na životnost, bezpečnost a další parametry. Obecně se dá říct, že články na bázi nikl, mangan, kobalt mají nejvyšší denzitu, tedy hustotu energie na kilogram. Zároveň ale mají oproti LFP kratší životnost a omezený nabíjecí a vybíjecí výkon. Jsou hojně využívány v elektromobilech, na které jsou tyto parametry dostatečné. Pokud jde o bezpečnost, v případě přebytí či zkratu je zde velké riziko požáru. Články mají nejnižší tepelný únik kolem 170 stupňů Celsia a hoří vyššími teplotami. Z hlediska bateriových úložišť tento typ baterií z dnešního pohledu není příliš vhodný. LFP nebo také LiFePO je novější typ bateriových článků s katodou na bázi litium železofosfátu. Tyto baterie mají horší energetickou hustotu, ale v komerčních bateriích to není problém. Oproti NMC nabízí výrazně delší životnost a bezpečnost, a to právě díky odolnosti katody vůči přebytí a zkratu. Neobsahují také téměř žádné těžké kovy a jsou šetrnější k prostředí a jednodušší na recyklaci. LFP články jsou schopny se nabíjet a vybíjet vysokými proudy a proto dnes vidíme jasný trend v použití baterií s LFP články. Z dnešního pohledu jde o nejvhodnější typ baterie pro rezidenční i komerční úložiště. Samostatnou kapitolou jsou second life baterie, nejčastěji z automotiv. Jak jsme již zmiňovali, tak tyto baterie bývají nejčastěji na bázi nikl, mangan, kobalt, případně NCA, nikl, kobalt, hliník. Například to jsou automobily od Tesly. Kromě energetické hustoty nemají oproti LFP žádné výhody, naopak hoří ještě vyššími teplotami a nejen z hlediska bezpečnosti je na bateriová úložiště nemůžeme doporučit. Závěrem je třeba říct,
že vývoj baterií jde kupředu raketovým tempem a v dalších letech se situace na trhu může změnit. Proto je důležitý vývoj sledovat, ale o toho jsme tady my. Jedním z dalších parametrů, se kterými se můžete běžně setkat, je tzv. C-rating baterie. Jedná se o parametr, který označuje rychlost vybití celé kapacity baterie v poměru k času. Když má baterie hodnocení 1C, znamená to, že se celá kapacita vybije během 1 hodiny. Při ratingu půl C se kapacita vybije během 2 hodin. Standardem u rezidenčních i komerčních systémů bývá půl C v kombinaci s aktivním chlazením vzduchem. Kde najdou využití 1C systémy, je důležité si uvědomit, že bateriové články se při vybíjení zahřívají a teplota úměrně roste s velikostí systému. Pokud tedy mluvíme o 1C systémech, jde to ruku v ruce s chlazením kapalinou, na které nestačí klasická klimatizace. Tato konfigurace má řádově vyšší vlastní spotřebu a své uplatnění najde hlavně ve službách výkonové rovnováhy, kde jsou nároky na rychlé vybíjení v krátkém časovém úseku. Obecně se dá říct, že kromě specifických instalací se 1C rating a chlazení kapalinou využívá u projektů v rámci megawatthodin. Když jsme si probrali bezpečnost a parametry baterií, pojďme se podívat na rozdílné podoby komerčních úložišť. Topologie systémů. Nyní se zaměříme na topologii komerčních úložišť. Na trhu je hodně druhů řešení a každé si najde své uplatnění v určitých typech instalací. Malé systémy do 80 kWh jdou poskládat z tzv. Semikomerčních systémů, jako je například oblíbený Solax Ultra. Výrobci střídačů rozšiřují své nabídky o větší hybridní střídače s výkony kolem 30 kW, které jsou ideální pro systémy s fotovoltaikou a pokryjí široké spektrum projektů. My se ovšem budeme věnovat úložištím od 100 kWh včetně a výš. V této velikosti si můžeme vybrat především mezi all-in-one bateriovými kabinety nebo rackovými systémy. All-in-one kabinety jsou vhodným řešením především pro průmyslové aplikace do 500 kWh. Jejich velkou výhodou je kompaktnost, vysoké krytí a poměrně jednoduchá instalace. V naší nabídce je například Solax Aelio a video z první instalace tohoto systému najdete na našem YouTube kanále. Aelio je dostupné ve 4 variantách a všechny naleznete na našem e-shopu. Díky hybridnímu střídači je Aelio vhodné pro kombinaci s fotovoltaikou a nabízí robustní backup, tedy záložní napájení. Další variantou kabinetů jsou tzv. AC coupled řešení, což znamená, že obsahují bateriový střídač. Velkou výhodou je, že tento typ je ideální pro retrofitting fotovoltaik, tedy rozšíření stávající fotovoltaiky o bateriové úložiště. Tady můžeme zmínit třeba SolarEdge CSSOD, vhodný pro rozšíření fotovoltaických systémů SolarEdge, nebo AC coupled Trene od Solaxu. I když kabinetová úložiště obvykle mají svou vlastní jednoduchou EMS, slouží primárně pro obecná nastavení a základní monitoring systémů a funkcionality se liší podle výrobce. Nelze od nich ale v základu čekat například distribuční řízení nebo obchodování na spotu. Největší omezení kabinetových úložišť je škálovatelnost. Tím, že jsou skříně již předmontované, jsou dostupné v určitých kapacitách a i když nabízí paralelní zapojení, nejsou z hlediska kapacity tak flexibilní jako rackové systémy. A to nás dostává k další kapitole tohoto videa. Rackové systémy. Pokud chcete komerční úložiště šít přesně na míru, rackové systémy vám nabídnou největší flexibilitu. Základním kamenem jsou jednotlivé bateriové moduly s kapacitou kolem 5 až 8 kWh, které se skládají do kovových stojanů, tedy racků. Racková bateriová úložiště přináší řadu výhod, které je činí atraktivní volbou pro různé aplikace. Jednou z hlavních výhod je modularita. Tato zařízení lze snadno přizpůsobit specifickým potřebám uživatele a umožňují škálování kapacity podle aktuálních požadavků. Zároveň jsou poměrně jednoduché na servis, protože bateriové moduly lze v případě poruchy jednoduše vyndat z racku a případně nahradit. Kompaktní design rackových úložišť zajišťuje úsporu prostoru, což je zvláště výhodné v městských a omezených oblastech. Je však třeba brát v potaz, že rack má malé krytí IP a nelze ho umístit kamkoliv. Instalace je rychlá a snadná, což znamená, že zařízení lze rychle uvést do provozu. K bateriovému racku ovšem potřebujete střídač s poměrně vysokým výkonem, jako je například Pramac PBI nebo Kako GridSafe. Opět se jedná o AC coupled připojení vhodné pro integraci do stávajících fotovoltaických systémů. A třetí zásadní komponentou je EMS, neboli chytré řízení. V kombinaci s EMS nabízejí systémy pokročilé funkce monitorování a řízení, což usnadňuje optimalizaci výkonu a efektivní správu. Zde je potřeba zjistit požadavky zákazníka na funkce
a podle toho připravit EMS od výrobce třetí strany. Výhodou našich dodavatelů EMS je, že jsou lokální a dokážou pokrýt potřeby českého trhu a legislativy. Kontejnerová řešení. Větší rackové systémy se obvykle dávají do kontejnerů. Od určité velikosti systému je to nejlepší řešení, protože kontejner lze umístit ke stávajícímu objektu a nabízí vysoké IP krytí, klimatizaci, zášecí systém a další bezpečnostní prvky. Prostě všechno pohromadě. Jeden takový projekt je třeba Siko Čimelice s kapacitou 648 kWh, který jsme realizovali v loňském roce. Odkaz na referenční video z tohoto projektu najdete dole v popisku videa. Na dnešním trhu se ovšem dají sehnat i hotová kontejnerová řešení, například od našeho partnera Pylontech. Výhodou těchto systémů je, že jsou kompletně připravené na instalaci a kromě EMS obsahují všechny potřebné prvky. Výrobce úložiště vyrábí přímo na míru a tak je zde částečná možnost výběru kapacity. U těchto projektů se již bavíme v řádech megawatt-hodin a jsou velmi vhodná řešení například na služby výkonové rovnováhy. Je třeba říct, že plánování takových projektů je poměrně náročné a již na začátku je nutné znát všechny detaily, požadavky zákazníka, ale i omezení, která mohou nastat. S tím vším máme bohaté zkušenosti a naše projektová divize Peak Plan vám pomůže odřídit podobný projekt na klíč, to znamená od poptávky až po samotné zprovoznění. Velká komerční úložiště nejsou malá investice a jako každé elektronické zařízení potřebují pravidelnou údržbu a servis. A to nás přivádí k poslední kapitole tohoto videa. Servis a údržba. S rostoucí kapacitou úložiště se dají očekávat i zvyšující se nároky majitele na perfektní funkčnost, obzvlášť pokud je projekt smýšlen na služby SVR. Je to logický požadavek a v kontextu ceny zařízení zanedbatelná položka. I zde vám může být Membro nápomocné se svými servisními službami jako oficiální partner a prodejní partner výrobce Pylontech. V rámci těchto služeb jsme vám schopni nabídnout monitoring a vzdálený přístup, garantovanou reakční dobu, náhradní díly skladem, zákaznickou podporu 24/7 nebo například pozáruční servis. To je z dnešního videa všechno a já se budu těšit u dalších videí.